Strana 35, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak vidím zde tabulku, ve které jsou čísla. Aha, a tady vidím nějaké souřadnice nebo čísla těch políček, a my podle toho budeme dosazovat. Dobře, tak. A1. A1 milion. Milion. Mínus. B1, B1, 10, krát C3, 10 tisíc. Takže to se rovná. Milion minus, tady má přednost násobení, 10 tisíc, nebo 10 krát 10 tisíc, to je 100 tisíc. Takže milion bez 100 tisíc je 900 tisíc. Jdeme pokračovat dál. B2, B2, 100 tisíc, mínus závorka C2, 1100, minus C1, to je 100, a teďka závorka má přednost, 1100 minus 100 to je 1000, takže 100 000 minus 1000, to je 99 000. Pokračujeme dál, už tomu rozumíte? C1 100 krát závorka, B3 U 10 100 minus C2 minus 1100, tak, násobení, ne, ne, nejdřív. Nejdřív tady závorka, takže když to odečteme stovka bez stovky, takže to se nám vyroší, takže tady zůstane 9000 a 100x 9000 to je, ještě dvě nuly k tomu, 900 000. tisíc. A ještě jedno vám ukážu. B3. Zase, zase, zase. B3, jo. Abych se tam nesplet. 10 tisíc. 100 děleno C1. Děleno s tém. B1, minus 10. Takže pozor, dělení má přednost. Takže když tohle to vydělím, jdou dvě nuly pryč, to je 101 minus 10, takže to máme 91. Tak, vy už netrpělivě asi čekáte, až přestanu počítat, abyste si tu druhou část mohli vypočítat sami. Takže přerušte video a počítejte. Tak jste to vypočítali, já se podívám na řešení. 91,9, jo, mám to správně, no a vy? 998 900, 100 003, 503 059, 960. No, vy jste tu, ta druhá část byla asi trošku náročnější, ale určitě jste si na těchto příkladech procvičili kombinované příklady se závorkami i bez závorek.